Vítejte u mé sklidňující meditace pro výživný spánek. Jmenuji se Lenka Procházka a velice ráda pro vás nahrávám léčivé meditace. Vydala jsem pro vás také online trénink pro klidný spánek a zdravou imunitu, tak pokud byste chtěli na svém spánku ještě více zapracovat, více informací najdete pod touto meditací, tímto videem. Vítejte tedy v mé meditaci, která bude zaměřená na naše klidné usínání i náš výživný spánek. Pokud vás často trápí hlava plná myšlenek i neschopnost usnout, je tato meditace právě pro vás. Naučíme se odlehčit naší mysli. Naučíme se ponořit do klidných vod spánku, během kterého budeme načerpávat a odpočívat. Naše sklidňující meditace bude také zaměřená na uvolnění napětí v našem těle, protože právě napětí je jednou z hlavních příčin, proč se naše tělo nedokáže uvolnit a přirozeně přejít do spánku. Kdykoliv se tedy před spaním budete cítit v psychickém anebo i ve fyzickém napětí, pečlivě dbejte na to, abyste svou mysl i tělo relaxovali. V dnešní meditaci vám ukážu, jakým způsobem se to dělá. Využijeme k tomu našeho dechu, relaxačních technik, které můžete využívat kdykoliv budete potřebovat. Pro dnešní meditaci zvolíme polohu v leže. Ideální tedy bude, když si ji pustíte před spaním a do vašeho spánku se přirozeně vnoříte, krásně relaxovaní a uvolnění. Zajistěte si tedy klidný prostor sami pro sebe. Položte se na záda, uvolepte se do postele a mějte ruce podél těla, nohy nemějte skřížené. Pojďme se společně nadechnout nosem a vydechnout ústy. Nadechneme se nosem a vydechneme ústy. Postupně stišíme naší mysl a zkusíme se orientovat pouze na náš nádech a na náš uvolňující výdech. Váš dech je jemný, nenásilný a vy jste pouze jeho pozorovateli. Jsme tady a teď. Jsme v přítomném okamžiku. Jen dýcháme a jsme v bezpečí. Jsme v teple našeho domova a dopřáváme našemu tělu uvolnění i relaxaci. Kdykoliv vám zabloudí myšlenka do minulosti nebo do budoucnosti, jemně se navraťte ke svému dechu. Není na tom nic špatného. Buďte k sobě laskaví. A jenom pozorujte váš nádech nosem a velice jemný výdech ústy. Můžeme si nyní představit, že naše myšlenky jsou jako hvězdy na nebi. S každým nádechem naše myšlenky sbíráme do světelné sítě. A s každým výdechem je propouštíme s laskavostí pryč. Je to velice jemná práce. Klidně si vydechujte ústy
a dopřejte své mysli vyprázdnění a úlevě. Pojďme znovu. Nadechneme se a pozbíráme naše myšlenky. S láskou a s výdechem je propustíme. Výborně. Pojďme si to ještě několikrát zopakovat. Nadechujeme se a sbíráme naše myšlenky jako hvězdy na obloze. A jemně je vydechujeme, s láskou propouštíme. Dovolíme si vyprázdnit naší mysl. Je to v naprostém pořádku. Jemně se nadechujte a vydechujte. Výborně. Pojďme se přesunout k naší hluboké relaxaci. Pojďme společně relaxovat naše tělo. Nejdříve uvolníme oblast naší hlavy. Nadechneme se a uvolníme celou naší hlavu. Uvolníme čelisti, ve kterých se často koncentruje náš emoční stres. S dalším výdechem uvolněte vaše čelo. Uvolněte oči, víčka. Uvolněte váš nos. A uvolněte také vaše tváře i ústa. Veškeré napětí mizí z vaší čelisti, z vašich úst. Vaše ústa si můžete i přirozeně pootevřít, jak je vám příjemné. Pojďme společně uvolnit i naše uši, pokožku na hlavě. S každým výdechem se ve vašem obličeji rozprostírá klid. Naprosté uvolnění a příjemně teplý zaplavující pocit. Zůstáváme u našeho klidného dechu. Náš dech je naším průvodcem a i nadále jsme jeho bdělými pozorovateli. Pojďme nyní postupně uvolnit i zbytek našeho těla. Pojďme mu dovolit stěžknout a odstranit jakékoliv přebytečné napětí. Pojďme se tedy přesunout v naší mysli do naší levé nohy. Pojďte pozorností do vaší levé nohy, nadechněte se a s výdechem uvolněte váš kotník, uvolněte vaše lýtko, koleno, stehno. Vnímáme nyní, jak je naše levá noha zcela relaxovaná a postupně nám těžkne. Projděte pozorností celou vaší levou nohou. A s každým výdechem jí dejte uvolnění i lehkost. Přesuneme pozornost k naší pravé noze. Nadechneme se a s výdechem uvolníme náš pravý kotník, lýtko, koleno, stehno až ke kyčli. Vnímáme nyní, jak je i naše pravá noha zcela relaxovaná. Postupně se celá uvolňuje. Volně dýcháme a opět si zkontrolujeme a navnímáme naší pravou nohu. Pokud je zde jakýkoliv tlak nebo napětí, tak jej uvolníme.
Naše mysl se přesouvá do oblasti pánve. Volně se nadechneme a s výdechem si dovolíme celou naší pánev uvolnit. Jakýkoliv tlak či napětí z naší pánve právě teď odchází. Přesuneme svou pozornost do oblasti našeho bříška a volně do něj dýcháme. Dovolíme, ať celé změkne. A jen pozorujeme, jak se skrze nádech a zase výdech nadzvedává a uvolňuje. Celý náš střed těla je nyní relaxovaný a postupně těžkne. Naše mysl putuje do oblasti hrudníku a našeho hrudního koše. Naší vnitřní pozorností se zde zastavíme a s každým výdechem přichází uvolnění a změkčení našemu hrudnímu koši. Dovolte mu, aby změknul. Můžete si klidně položit ruce na váš hrudník. Vnímejte to teplo. Vnímejte váš nádech a výdech. Vnímejte prostor, lehkost. Přesuneme naší pozornost do naší levé ruky. Nadechneme se a s výdechem zcela uvolníme naší dlaň, předloktí, loket a celou paži až k rameni. Celá naše levá ruka se uvolňuje. Vnímáme po celé délce naší levé ruky relaxaci a uvolnění. Směrujeme pozornost do naší pravé ruky. Nadechneme se a s výdechem uvolňujeme naší pravou dlaň, loket, paži až k rameni. Celá naše pravá ruka těžkne, uvolňuje se a relaxuje. Poslední oblastí budou naše záda, která nám dávají přes den oporu a rozhodně si zaslouží uvolnění a odpočinek. S každým dalším výdechem můžeme vnímat, jak se celá naše záda uvolňují. Celá naše páteř od kostrče nahoru přes hrudní páteř až po krční se celá uvolňuje a relaxuje. Zavnímáme i naše ramena. A skrze náš nádech a výdech jim dopřejeme volnost. Osvoboďme je, uvolněme je. Báječné. Nyní je celé naše tělo krásně uvolněné, je relaxované a zároveň lehké. Zkuste si právě teď nacítit a vnímat hluboký klid, který v sobě nosíte. Navnímejte svůj vnitřní domov, ve kterém vždycky najdeme bezpečí a klid.
Uchovejte si tento okamžik a uložte si jej do své paměti. Vracejte se do svého vnitřního domova, kdykoliv to budete potřebovat. Buďte nadále pozorovateli vašeho klidného dechu, vašeho nádechu a výdechu. Dovolte vašemu tělu, ať se postupně uloží k výživnému spánku. Já vám přeji krásné sny a těším se na vás v další meditaci.